sorry, Mary. Já fakt nechápu, proč tě tam Michel vlastně vzal. Si hovorila, že tě módné časopisy nezaujímají? Že je to po tvoj úroveň? Možno, že ma zaujíma, prečo ich zaujímam ja? No, tak si o to hlavně moc neslibuj, protože včera si jim třeba přišla zábavná, a dneska třeba zase ne, jo. Tak to zase moc neprožívej, jako jo. Co, Miláčku, budeš dělat ty? Nevím, Miláčku, asi se kupněm do města, obrkněm obchody. No, tak tam hlavně kup něco k jídlu, dobře? A za čo? Ty vada. Počkej, neblázni. Hele, jak dlouho tady jako chcete vlastně zůstat? Dnes se opýtám té modnej riaditeľky, že jaké podmínky mi ponúkajú a aký mi dajú plat. No a potom odtiaľ to vypadneme, nájdeme si nejaký podnájom. Na. Pán Bože, ty si tam úplne omylom. Však oni ťa zobrali na miesto mňa. To je asi nejaký vtip, alebo čo, ja neviem. Alebo akože ty si myslíš, že je tam niekto na teba zvedavý, že tam rozťahujú červený koberec. Když naší redakci poctí návštěvou důležitý obchodní klient, bereme to velmi vážně. Od dojmu, který uděláme, se těsně odvíjí částka, za kterou si u nás koupí, anebo nekoupí inzerci. Takže i při návštěvě Fatal muselo být všechno perfektní a stylové. Kde je ta Krajnová? Schovaná. Co je tohle? To je pro jistotu. Aby jsme o nich věděli hned, jak sáhnou na kliku. Tady jsou ty kytky. Pro každou manažerku jedna. Co to je? Kali? Já myslím, tamhle ten flek na zdi. Je úplně mokrý. No jo. To sem zase sákne ze záchoda. Ty, a minulej týden to spravovali, já se z toho... Fuj. Fuj, no ale tohle neuschne, to nikdo nezatře, to... S tím už teď nikdo nic neudělá. Krajinovou. Do Krajinovou, rychle! No jedno je ti Simče dobrá, teď? No vidíš, Olgo, v klidu, tohle pan Kubišta určitě ocení. Kubišta? Řekni mu Kubišta a určitě to neocení. Kladivo, křebíky! Rychle! Ale maminko, já nechci mít ve školce rozparaný ramínko na pyžamko. A neboj se, kočičko moje, maminka ho zase pěkně zašije. Hele, už to bude. Takže bude vypadat jako nový. Ale teď ono je nový. Můžeš mi prosím tě vysvětlit, co to děláš? Hele. Právě jsem padělala ručně šitý ramínko na pyžamko. Že vypadá jako domácí, co? Aha. Ještě počkej, já tady ještě odrbu tady ten obrázek. Ne! A k čemu to je dobrý? No, k tomu, že se vyrovnám ostatním matkám. Protože správná česká matka vyrábí ramínko na pyžamko doma sama. Ale ty jsi skvělá česká matka. Vážně? Rozhodně. Já myslím, že ty jsi nejlepší česká matka. Poněvadž tobě se doma ručně podařilo padělat i čárový kód. Já bych skoro řekl, že jsi jediná matka na světě, který si něco takového podařilo. Ty tomu vůbec nerozumíš. Pojď, ale přijede inzerent. Mám u závěrku. Navíc ještě do toho přefocujem, tak kde jsem měla vzít čas na nějaký ramínko? Dobře, dobře. Prosím tě, kdy přijde maminka? No, maminka nepřijede, ti to říkala. Jak to? No, budeš s Tyničkem doma muset zůstat ty. Počkej, to nejde, já kdy odjíždí, já mám domluvený fotbal s klukama. No, tak to je mi líto, to budeš muset zrušit, no. Tak jestli ti přijdou ukázat dvě chůvy, tak to tady trochu poklid, jo? A když budeš mít čas, zkus padělat pravej domácí oběd, jo? Ahoj, Tando.